Středisko volného času, plavecká škola a plavecký oddíl. To jsou pořadatelé tradičních závodů, které se na Rožnovském bazénu konají vždy před začátkem vánočních prázdnin. Od první třídy až po třetí třídu ti plavou 25 metrů. Volný způsob, to znamená, buď to plavou prsa, kraul nebo znak. A ti starší čtvrtá, pátá až do deváté třídy ti plavou potom 50 metrů volný způsob. Část z přihlášených závodníků tvořili členové plaveckého oddílu. Ten sdružuje v Rožnově asi 25 dětí a může se chlubit nemalými úspěchy. Máme tady spoustu dobrovolných trenérů a vlastně ty děti se dostávají v současné době na republiku. Máme vlastně dva plavce, kteří každým rokem se dostávají na republiku a potom máme malé, kteří vlastně teď začínají plavat a uvidíme, jak to s něma dopadne. Podobně jako mnohé jiné sporty, i plavání se dnes potýká s nedostatkem zájemců. Já myslím, že jako všeobecně o vrcholové sporty teďka není velký zájem, jo? Že vlastně děti jako kdyby nechtějí tolik plavat, protože je to dřina. Oni jsou na bazéně každý den, někteří ještě dvakrát denně, jo? Takže není jich moc, ale ti, co plavou, plavou velmi dobře. Jedním z nich je 12-letý David Ličko. V bazénu tráví 8 hodin týdně. Další část tréninku tvoří posilování. Plavu 4 roky a největší úspěchy mám, že jsem byl dvakrát druhý na přeborech Moravy a teďka jsem byl 8. na republice. A ještě mám v 5 boji, tam jsem byl první v republice minulý rok. Na startovní bloky nastoupilo zhruba 60 plavců ze 7 škol. Z neregistrovaných se mezi nejmladšími prosadil Jakub Staňo ze Zubří a Adéla Mariníčková ze základní školy 5. května v Rožnově. Mezi staršími dosáhla nejlepšího času Adéla Kneblová ze základní školy Pod Skalkou. Vítězkou nejstarší kategorie se stala Valérie Krkošková ze základní školy Vidičská.